Vážení cestující, osobní vlak číslo 18417 ve směru Jihlava, Obrataň a Dábor odjede z druhé koleje. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 22 minuty. Vážení cestující, na koleji druhé ukončete nástup do osobního vlaku číslo 18417 ve směru Jihlava, Obrataň a Dábor. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 22 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 8362 ze směru Jihlava město, pravidelný příjezd ve 14 hodin 59 minut přijede na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd ve 14 hodin 59 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 8363 ze směru Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd ve 14 hodin 59 minut přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Jihlava a Jihlava město, pravidelný odjezd 15 hodin 0 minut.